fandí Spartě, Barceloně a Rámu. Ty to píšet. Mám to zapsat? Ne, to nepíš. Přijáte, to za naši pár reklace tam nebylo. O, to se klastalo, no. Že přišlo podezřele moc lidí, nemáš starost to zase nějaký průser. Zavského chléva byl výborný nápad, no. Jo, máš to garáž za naše peníze. No, teď by se ten chlív museli nadbourat, no. Žádná škoda. Teď je to historická památka. A teď je to garáž. No, poslouchej, Jarno. Dneska přišlo hodně lidí, protože mají zájem o naši obec. Tou dlažbu jsme to dorával on, ne? No jo, no jo. Ale to bylo přes firmu svýho bratra, no. Takhle je to pořádku, no. Takhle se to má dělat. Ano, ano, jasný. Ne, v žádným případě. Nakrče takovej malík. Do toho ne. Hele, musí počítat. Je, dobrý večer. Nás tady ale je. Zasedání zastupitelstva obce. Zápis z minulého zasedání měla ověřit tady slečna Libuška. Stalo se tak? Ano, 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 já jsem ten zápis četla a úplně odpovídá v průběhu minulého jednání. Teda až na takovou jednou maličkost, já si totiž vůbec nepamatuju, že bychom schvalovali dotaci ve výši 10 korun. Pro náš místní fotbalový klub a... Pravidla interpelací. Pravidla jsou jednoduchá. Každý z vás může mluvit pouze jednou a jenom k bodům, které jsou na programu jednání. No a každý může mluvit pouze maximálně 10 vteřin na jedno nadechnutí. No. A o případném prodloužení budeme hlasovat my zastupitelé, že? Takže si to rozmyslete a kdo z vás má nějaký dotaz, prosím, zvedněte ruku teď. Tak se nám se podat, nevím. No neotevřít, ne? Takže, prosím vás, přátelé, máte někdo nějaký dotaz, vážení voliči? Tak, nikdo se nehlásí, opravdu nikdo. Tak, takže, nikdo se nehlásí, tudíž přejdeme k prvnímu bodu našeho jednání. Tak, prvním bodem je schválení prodeje obecního pozemku parcelní číslo 123/15. To je ta parcela u lesa a kupcem je současný náměstek bývalého ministra financí. Takže já si myslím, že by naše obec na to mohla maximálně jedině vydělat. Můžete pro něj zajít, Libuško? No, jestli sedí na dvoře, tak pro něj zajděte. No, jestli sedí na bore... Jo, na bore. Aha. Tak jestli byste proti tomu nic neměli, tak... Já navrhuji stáhnout první bod programu z jednání a dělat jakože nic. Místní komunikace s retardérem, s pomalovacím prahem. Je to ten úsek před základní školou, je to nebezpečný úsek, řidiči tam nedodržují rychlost a zvýšíme tím bezpečnost dětí. Příslušník místní policie, který na přechodu hlídkuje. Libuško, dorazil. Ne, hladný, hladný. Ale víš co, já pro pana praporečníka skočím, jo? No já teda myslím, že je tohle úplně zbytečný. Tak, toto je pan praporčík Hladný. Dobrý den. A požádal jsem ho, aby nám poreferoval o dopravní situaci tady u nás v obci. Ano?
Lidi tady zkrátka žerou, pardon, jezdí jako... No jako prasata, no! Aleši! Ano, nejsi. A to prosím za rychlou jízdu. Naposledy je to předevčírem. Ještě ho mám tady sebou. Vybudovat v obci retardér. Vyhodil jsem mobil celý umaštěný. No jo, umaštěný slávista. Když pak odešel a já měl chvilku sám pro sebe, vydal jsem ho, ten plán. A po podrobné prostudování jsem musel dát starostovi za pravdu. Vaše obec retardér potřebuje a já s jeho výstavbou plně souhlasím. Takže děkuji za pozornost, pokračujte v jízdě. Takže já tady děkuji panu praporčíkovi Hladnému a požádal bych vás, jestli byste tu s námi ještě nevydržel a zodpověděl případné dotazy. Organizátorů petice a... No a považoval bych to za vyřešené. No, tak. A dalším bodem, už posledním, našeho zasedání je... Schválení textu na pamětní desku našeho slavného rodáka Emila Boháče, slavného architekta, který loni zemřel. Já si myslím teda, že nám nic nebrání v tomto hlasovat. Tak otvírám diskuzi k tomuto bodu. Má někdo něco? Nikdo? Já? Tady. Tak, Aleši. No. Ale já teda se chci zeptat, jenom trošku. Možná blbě, ale co ten chlap udělal pro naši obec, že mu tady budeme stavět pomník? No, Aleši, máš pravdu. No. Ptáš se blbě. Mám tady pro vás připravenou na tu prezentaci. A i barevně jsem to udělala, jo, s kamarádem a to jsem nezvládla, ale... Takže Emil Boháč, významný český architekt. Určitě ho všichni znáte, ale koukala jsem, že tady je hodně mladých, vy si ho možná nepamatujete, tak tam pro vás mám tady fotečku, možná podle fotečky poznáte. Pane Kováři, prosím. Ano. Pardon. To jsou moje profilovky na Facebook, no jo. Ale včera večer, tak prosím vás, nějak prostě dostalo, tak prosím vás druhou a s tou mašinou je to prostě dobrý, ne? Ale tady k tomu vám prostě něco říct, já mám toho pudlíka, já jsem pořád... Emil Boháč. Ale počkej starosta, já mám toho pudlíka a já... No, takže, tak prosím vás, já to si říkám mě na Facebooku a posílejte mi lajky, lajky, lajky a zdravstvám vám. Dodržel všechny historické postupy a dokonce přidal i květinovou výstupu. Už vidíte nádherné květiny, lotosové květy a podobně. A udělali z toho, představte si to, nádherné, úplně exkluzivní, relaxační, masážní a meditační asijské centrum. A ten dům, která bohužel to shořel, je lepší jenom fotka z toho, jak shořel. A no, další povedenou stavbou Emilka Boháče je tunel Pavel. Prosím vás, pane Kováři, v Praze. Tohle to je prostě předtím, nebo jak se to stavělo, jako jo, z toho prostě stavělo. A Emil to udělal tak dokonale, že prosím vás, ta další fotka už je z hotového tunelu a je tam to má představit. Jako v tunelu. Foodstock? No, foodstock, Jarmilo.
určitě na nějakou stikenku. Je náměstí v Bruselu. Můžu prosit, pane Kováři? Tady to vidíte z perspektivy. Všimněte si, má fakt zajímavý tvar. Je to tvar rotačního... Na ruku jsem mi to napsal, Bručku. Rotačního hyper... Hypernova, chleba, rovníky. Na prvou. Rotačního hyperboloidu. Hyperboloidu. A máme tady ještě jednu fotku. Ta je taková zblízka, víc víte, jako přímo z toho náměstí. A úžasná je na tom ještě jedna věc. To možná vůbec nevíte, ale těsně předtím, než Emilek zemřel, tak ho poprosil klub českých turistů. Zdali by do toho Bruselu ještě něco nepřimaloval. On vám tam, prosím vás, přimaloval zajímavou věc. A samozřejmě to šlo z evropských dotací, že jo? Tak tamhle nahoře to, co vypadá jako most, tak to není žádný most. To mají v Bruselu taky stresku v oblacích, jako by tady v Česku. Ale víte, ten rok narození, ten je vážně sporný, protože sám Emilek udává, že se narodil v roce 1943. Ale já jsem mě to nedal, já jsem v místní matraci vypadl. Matrice, Lučko, matrice. Tam taky jsem vypadl, že tam je zápis z roku 1941. No ale když tam napíšeme rok 1942, no to bude blbě úplně. No, Lizo, co o tom píši na Wikipedii? Počkej. Boha, je starostu, ta Wi-Fina tady zase ale blbne. To za války tady blbila taky jedna Wi-Fina. A za to blbli Němci. A ona je nakonec vypadla z Rusákova. Tady je to vysvětlení. Znamená to Emil European Talent. Cože? No přece Emil Evropský Talent. Pravda. Co je to za kravinu? Žádná kravina, říká to Vicky, tak to musí být pravda. Jo, Vicky, to Vicky v hospodě, to musel mi aspoň 3 promila. No hele, EET tam dávat nebudeme. To by nikdo nepochopil. Necháme tam teda jenom příjmení. Ty, starosto, ještě mě něco napadlo. Pro jistotu, bacha, aby jsme nebyli v průseru. Víš přece, jak je teď to nový nařízení o ochraně osobních údajů? No, to je ten poradil, že jo? Prd, no. GDPR. To taky škrtáme a zbylo nám teda z toho. V tomto domě se narodil boháč. Tak já vám řeknu jednu věc. Jestli tam bude viset tohle, tak já se stěhuju. Já nechci dělat starostu Kocourkově. Vždyť by jsme vypadali jak nějaká bolševická vesnice. Ale to tu desku radši zrušme celou. V žádném případě. Deska je koupená a nebyla levná. Kameník čeká jenom na text. Starosto, já mám nápad. No, pán už s náma zaj pryč, máš má nápad. Tak máte všichni hodiní v naší obci. No a já bych tady na vás měla takovou jednu malinkatou anketní otázečku. My tady máme cedulku a ona je zatím prázdná. O, my si tady s tím nevíme rady. Takže máme 3 návrhy, co by na té cedulce mohlo být. No a já se vás zeptám, že kdo má ty návrhy. Vy budete zvedat pacičky, budete se mi hlásit, já to pak spočítám. No a co si odhlasujete, to tam bude. Tak pozor. Pokud referendum, tak to referendum musí být nezávazné. Samozřejmě nevázané, to je jasný, ne? To je tím, že jo? Takže my se vás tady jako nevázaně zeptáme, ne? A prostě vy to odhlasujete, no a co teda odhlasujete, tak to my k tomu teda budeme potom přihlížet, ne?
No, jo, tak to bude super. Takže, první návrh, co by na té destičce mohlo být, je, že bysme tu teda destičku jako věnovali tomu Emiltovi. A to prosím s textem v původním znění. Ať v tom nemáme nepořádek, že? A nebo za druhé, bysme teda mohli tu destičku věnovat našim fotbalistům. Slavoň! Myslíš? No to je ono. No hele, jestli by proti tomu tady nikdo nic neměl, tak já bych si to tady zkusil jen tak nezávazně prohlasovat. A nechcete to radši spravit? No hele, kdo je pro, abychom, nebo spíš kdo by byl pro, aby jsme na tu mramorovou destičku napsali pozor, neteče voda, vykřičí. Libuško. Jarmilo, já bych tě rád upozornil, že na dámských taky neteče voda. Pět. Kdo by byl proti? Nikdo. Kdo se zdržel hlasování? Nikdo. Takže tento bod jsme jednohlasně schválili a já bych vám chtěl poděkovat, že to je historický okamžik, kdy jsme se na něčem jednohlasně zhodli. A já bych vám chtěl poděkovat, protože jste úžasní, úžasní zastupitelé a tohle je vrchol mé starostenecké kariéry. Děkuji vám. Moštištích uděláme pořádnou